Aplikace Google vám může pomoci s překladem a také s tím, abyste se dorozuměli. Když ji spustíte, tak vpravo v tom vyhledávacím políčku je ikona fotoaparátu a potom stačí vlevo dole kliknout na překlad, vyberete si, že chcete překládat do češtiny a namíříte na ten text, který vás zajímá. Já to teďka ještě zkusím na psaném textu, jo? protože ono to opravdu dokáže, když je to čitelné, rozpoznat i psaný text. Takže zkusíme přeložit slovo ahoj, které jsem napsal rukou. A funguje to. No a teď pokud jste jako já, tak vlastně vůbec nevíte, co to je a jak to říct, jaká je výslovnost. Tak stačí prstem na to kliknout a Můžete si třeba ten výraz otevřít v překladači a tady si ho můžete pomocí ikony spustit. Tak vám přeju, abyste se dorozuměli mezi sebou co nejlépe.